Zdravím vás a vítám vás u mého pořadu dvojí metr. A ne, když je to černé na bílé, nemusí to být černobílé. Dneska poprvé speciál, jak jinak, než o Ukrajině, protože tohle téma války převálcovalo všechno, co se tady odehrává. A já bych vám rád řekl nějaké informace, které by mohly být pro vás užitečné. Jednak tedy musím se přiznat, že jsem přecenil, možná podcenil Putina, protože mě jako ve snu nenapadlo, že kromě narušení suverenity Ukrajiny. Tím, že uznal Luhanskou Lidovou republiku a Doněckou Lidovou republiku, takže to bude pokračovat dál, že, že opravdu jako napadne napadne sousední zemi a 24. února rozpoutá válku. To si budu pamatovat navždycky, protože to se narodil můj syn a zrovna 24. února tohoto roku oslavil osmé narozeniny. Je to pro mě nepochopitelný barbarský čin. Nikdo to moc neví, ale k Ukrajině mě váže nějaký hluboký vztah z minulosti. Já se k tomu ještě vrátím úplně na konci, něco vám k tomu řeknu. Ale v této chvíli několik poznámek. A bude tam i ta ochrana spotřebitele, které se věnují, protože se mě na to teďka lidé ptají více než kdy jindy. Teď se zase jakoby vracím do své minulosti bankovní poplatky.com. Takže první poznámka. Ta situace, co nastala, jasně ukazuje, že musíme se znovu důkladně podívat na ten náš energetický mix. Protože vlastně to, co teďka se odehrává, tak obnažilo uh, tu situaci. Není možné prostě v jedné chvíli uzavřít uh, uhelné elektrárny, spochybnit uh, jádro uh, a odpoutat se od ruského plynu. Prostě najednou, tohle to na najednou Prostě možné není, není to realistické, a myslím si, že ty události ukazují, že to musíme nějakým způsobem změnit. Druhá poznámka: útok Putina nesmí být důvodem pro agresi vůči obyčejným Rusům. To já jsem napsal hned na začátku na sociální sítě. Mám přátelé Ukrajince i Rusy v Praze. Dneska jsem se potkal s jednou paní. Která se narodila v Oděse a Ukrajinka byla taková smutná, ale přitom taková odhodlaná. Ale prostě my to nesmíme, nesmí se to otočit do principu kolektivní viny, že teď se budeme mstít na Rusech. To je špatná cesta, vytváří to nové nespravedlnosti. Opravdu tomu zabraňme, to není válka těch Rusů ale to je válka Putina a nějakých pár lidí kolem, kolem něho. To je teda zásadní poznámka číslově. Za prvé, teďka si vidíte, co se všechno děje na těch různých trzích. Lidé se mě na to ptají. Akcie letí dolů, jedna z bank dneska, 10% na pražské burze, mínus. Všem jako radím v tomhle tom teďka určitě neprodávat za mě, já bych neprodával, protože teď je šok na těch trzích, takže to všecko letí dolů. To znamená, že se může stát, že to takhle prodáte, to, co jste koupili dráž, prodáte, budete mít velkou ztrátu. Já doufám a předpokládám, že prostě ta, ta, ta válka a ta šílenost dřív nebo později skončí. Já doufám, že dřív vrátí se to postupně pomalu do normálu. Prostě člověk má být v těleci věce trpělivý. To znamená v tomhle tom, já radím, ale je to můj přístup, jo? neříkám, že to je univerzální. Prostě teďka eh, emocionálně neprodávat akcie, protože letí to všechno dolů. Druhá věc je, a to je teďka nejčastější dotaz, co se děje kolem bank, konkrétně Sberbank. Já jsem ještě v pátek, jo? jaký to má rychlý vývoj, ještě v pátek, jsem napsal a všem jsem radil, že existuje tady takový zapomenutý institut, jmenuje se to kodex mobility. To znamená, že můžete vlastně zrušit ten účet u té původní banky, aniž byste ji navštívili, třeba to ani není možné ji navštívit, tím, že jdete do nové banky a ta za vás udělá úplně všechno. Převede příkazy, trvalé příkazy, inkaso a tak dále. Tak tohle to platilo v pátek. Ten kodex mobility platí i do budoucna. Budete-li chtít změnit banku, stačí jít do nové banky, vyplníte kodex mobility, je takový dvoustránkový dokument, já ho umístím někde pod to video a, a všechno ta nová banka to udělá za vás, trvá to nějakých, řekněme, 14 dnů. Jenže mezi tím se ta situace samozřejmě vyvinula, takže už ve vztahu ke Sberbank tohle to neplatí. Tady si můžete přečíst nějaké informace, abyste viděli, jak je ten vývoj v tom čase. A pokud neotevře, ta banka jakože už neotevře, a Česká národní banka vyhlásí, že banka není schopná dostat svým závazkům, což se v této chvíli začíná dít. Teď, když to natáčíme, to jsou úplně čerstvé informace. Tak v té chvíli ta základní informace pro vás je, že všechny ty vklady, jak fyzických, tak právnických osob, jsou pojištěné do výše 100 000 euro, což je nějaký ekvivalent 100 000 euro, což je nějaký 2,5 milionu korun, CCA. A pozor, o tom se zase moc neví. Je tam taková novinka, že při výjimečných situacích je to až do výše 200 000 euro. Jaký jsou ty výjimečné situace? Jsou to situace, kdy člověk vlastně v té bance má nějaké mimořádné prostředky. Třeba z prodeje e, nějaké nemovité věci nebo vypořádání e, rozvodu nebo nějaká pojistná událost. Je to prostě taková ta situace, kdy vám samozřejmě nikdo, prodáváte byt nebo něco, a nikdo vám nedá do ruky ty peníze v kufru. Pošle vám je na účet. Takže proto vlastně jsem myslel na to, aby v těch v momentech, kdy tam máte na účtě vlastně větší kopu peněz, než si to rozdistribujete a tím vlastně jako, by snižujete to riziko, tak tuším, že tam je tři měsíce, že po tu dobu vlastně je ten člověk, ten klient chráněn víc, to znamená do výše 200 tisíc euro. Vyprácí to garanční systém finančního trhu, dřív fond, fond, pojištění vkladů, do sedmi dnů potom od toho rozhodnutí by, k té mělo začít, by ta výplata měla začít. To znamená, že to je docela Docela rychle a ti lidé, kteří tam mají ekvivalent méně než 100 000 euro, tak by se e, neměli, e, neměli bát. E, tolik tedy ta, řekněme, finanční gramotnost. Já se k tomu budu teďka vracet a budu to spíš jako nějakými krátkými zprávami komentovat na Facebooku e, a na Twitteru, jakým způsobem se teďka obezřetně chovat ke svým prostředkům ve financích a co dává smysl, co ne. Vždycky to budou nějaké elementární rady. Samozřejmě individuálně to potom e, může mít e, nějaké odlišnosti. Jo? Žádná ta rada není univerzální. To, že to je pojištěné, to je ale jasné, to je, to je ze zákona. Za mě 24. únor 2022 se jako zapíše e, černým písmem do historie. Zároveň, jak vidíte, tak úplně skončil covid. A já doufám, že už ten COVID se nevrátí ani jako vir, ale ani jako strašák, protože už teďka o tom nikde nevidíte ani slovo skoro. A jakmile to není, tak i ta psychika těch lidí se jakoby zlepší, protože ten COVID vás nepronásleduje na každém kroku. Člověk se necítí být nemocný jenom tím, že kejchne jednou. Takže za mě 24.2. skončil COVID. Stejně tak, jako skončil Green Deal v té podobě v Evropě, tak jak, tak jak, jsme ho znali. Já jsem si tady vybral mezi tím úplně čerstvou informaci od Lukáše Komandy, že minister hospodářský Německa Robert Habeck ze strany zelených navrhuje údajně prodloužit využívání uhelných a jaderných elektráren. Green Deal ve své nynější podobě je definitivně mrtev, píše tento ekonom. Souhlasím s tím, protože, protože, se jasně ukázalo, že prostě vy najednou nemůžete, jak jsem řekl na začátku, všechno vypnout najednou, všechno jako zlikvidovat. Uhlí, Němci jádro, že jo? francouzi a my ne, ale Němci jádro a do toho, do, toho plyn, do toho plyn z Ruska. Takže, takže to podle mě dojde k nějaké, k nějaké, revizi, k nějakému realističtějšímu postoji. Stejně tak je otázka, jestli, jestli neskončí, když tady takhle blízko nás zůří válka, a my jsme se dostali o nějakých 80 let zpátky, jestli neskončí takové ty někdy nesmyslné debaty o těch 50, 60 pohlavích a dalších těch atributech těch, toho progresivistického, těch progresivistických nápadů. Myslím si, že ten konflikt a ta válka na Ukrajině ukázala ten, reálný život, který, který my žijeme, tu, tu pospolitost, tu pomoc mezi lidmi. Ne řešit nějaké, jak bych řekl, vyvážení, vyvážení za každou cenu a, a, a hledání různých identit a podobně. Čímž to není nic proti těm lidem, ale jde o tu důležitost toho. Čímž se dostávám k tomu tématu Západ a Východ? Podle mě se teďka v plné nahotě ukazuje, že ten, kdo měl jiný názor na COVID, Green Deal třeba, ale i tu politickou korektnost, tak není. Putinův agent, jak, jak, se občas jako psalo, to je ten černobílý, černobílý pohled. Podíž důkazem, že nejvíc obyčejným Ukrajincům pomáhají země Polsko, Slovensko, Rumunsko, my, což je třeba, co jsou třeba země, které, když už se teda na to dělám třeba z pohledu covidu, tak jsou nejméně proočkovaný, třeba. Jo, takže tam prostě ty paralely teďka vůbec, vůbec e, e, nefungují. Stejně tak jako ochota přijímat uprchlíky, když se podíváte. My jsme měli takovou tu nálepku, my, ale i Slováci, Poláci, Maďaři, že nechceme pomáhat africkým, africkým uprchlíkům, a že nejsme solidární a podobně se západní Evropou. No a teď se, teď se podívejte, co mi volal kamarád: tak na těch hranicích jsou auta ze Slovenska, z Polska, od nás zejména. Tam pomáháme, ta podpora v České republice je neuvěřitelná. Já jsem český televizi viděl, 97% chce a je ochotno a podporuje přijetí ukrajinských úprchlíků. 97%, jak tam někdo vtipně poznamenal, 97% se neschodne ani na tom, že země je kulatá. Jo. To je prostě úplně neuvěřitelné. To znamená, že my pomáháme, protože k těm Ukrajincům máme prostě blízko. Je to velká menšina u nás, žijou tady s náma, e, známe je e, a podobně. To znamená, že srovnávat to, a tím se vrátím zase zpátky k těm uprchlíkům z těch zemí, e, koloniálních zemí, tak tam možná ty západní země mají třeba nějaký výčitky z minula, e, nebo má to nějakou elementární logiku, pomoc, jazyková vybavenost těch lidí. Přijdou do zemí, kde, kde se dorozumí. E, to teďka všechno si myslím, že tenhle ten konflikt jako ukázal. Východní Evropa umí pomáhat a pomáhá, jak je vidět. Tím se dostávám k tomu tématu té Ukrajiny. On to málo kdo ví, já jsem se s tím moc nechlubil. Já, když jsem byl malý, tak jsem s rodičema žil tři roky na Ukrajině ve městě Izmail. Tady jsem našel něco na Wikipedii o Izmailu, který je tam tak jako úplně zastrčený, když se pak podíváte do té mapy, Eh, tak jako podivně, na kraji Ukrajiny, Moldavsko, Rumunsko eh, a tři roky, tři roky to je dost, jako, dost dlouhá doba, byť jsem byl jako dítě, eh, to město je složený CCA, řekněme, jakoby půlka Ukrajinci, půlka Rusové, my jsme tam mluvili rusky, mám eh, k tomu k té části Ukrajiny jako vztah, to znamená k Izmailu, a podobně. A teďka vzpomínám, vzpomínám, jak tam, jak se tam žilo, jak tam byly ty lidi vlídní, ale jak jsou zároveň hrozně tvrdí, jak jsou zároveň hrozně ty lidi hrozně tvrdí a mají to, mají to v genech. No, a z hlediska dvojího metru jsem si nemohl nevšimnout takové vizualizace toho, jak se jednotlivé země na začátku postavili k tomu e, vlastně zastavení toho e, SWIFTu, toho mezinárodního platebního vlastně styku e, s e, Ruskem nebo respektive ruských, ruských bank. E, tady na tom obrázku vedle mě uvidíte pod tou ukrajinskou vlajkou všechny země, které od počátku to chtěly hned jako zastavit a pod tou ruskou tam najdete německou, italskou, maďarskou a kyperskou vlajku, kteří na začátku byli proti tomu. Teď, když to natáčíme, tak už jsme zase nikde někde jinde, to posunuté. Ale je škoda, je prostě vidět, že na začátku i tak velké země, jako je Německo a Itálie, prostě v těchto těch věcech možná nepřemýšleli čistě jenom o tom konfliktu, ale možná tam zádu někde měli něco o nějakých ekonomických a biznisových důsledcích. Tak jsem to zařadil do dvojího metru. Naštěstí se to už ale posunulo dál a dneska jsme někde jinde a ten SWIFT u některých bank ruských byl zastaven. No a tento speciál bych ukončil nikoliv zajímavým komentářem ze sociálních sítí, ale zajímavým komentářem obecně z médií. Zase to vidíte vedle mě slova místo předsedy Evropské komise France Timmermanse, že Putin zautočil na Ukrajinu proto, aby odvedl pozornost od řešení klimatické krize. Proběhlo to v médiích minulý týden. Já ani nevím, co, jakým způsobem tohle okomentovat, kdy někdo opravdu je tím Green Dealem, a tou klimatickou krizí tak pohlcen, že vlastně vůbec už nevidí kolem sebe a nevidí ten kontext. Za mě to je komentář týdne, možná měsíce a si každý o tom udělá obrázek sám. Tímto se s vámi u tohoto speciálu, zaměřeného čistě na, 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 na tu věc, která se tady odehrála, loučím. Mějte se hezky, hodně zdraví a pomáhejme Ukrajině.